Hej, já jsem stále tady dole, jo. Nevím, jestli si toho všimli nebo ne. Takže jako, jestli byste třeba chtěli, jo, můžete něco poslat třeba dolů. Ne? Dobře. Každopádně vítejte opět zpátky u Subnautiky. Já vím, že každý díl je krátký, dneska uděláme trošku další díl. Je tady spousta věcí, co jsem chtěl zvládnout. Jedna z nich byla, že bychom mohli objevit ty okolní báze, které tady jsou. A rád bych se dostal zpátky do té původní báze, kde jsme byli, protože tam nejspíš bude hodně blueprintů, bude tam hodně věcí, které bychom potřebovali. Takže nebudeme nic zdržovat, jdeme rovnou do akce. Počkat, já mám vůbec nějakou baterku? Jo, mám baterek. Dodělal jsem si dostatečně velkou zásobu baterek. Abych neměl s tím žádný problém. Dobrá, tady nic není, takže půjdeme ven, počkat. Chceme se ještě nadechnout čerstvého vzdoušku. A už začíná. O! To teda není úplně sexy počasí. To úplně není moje oblíbené počasí tady tohle, jo. Tyjo, vidíte tu bouři, what? Počkat, já se potřebuji k tomu dostat blíž trošku. Tak to je drsný. No, já mám takový pocit, že bych ven asi neměl jít. A že by to skončilo. Každopádně, tady jsou někde průchody skrz jeskyně, který já jsem ještě neobjevil, protože tady je úplně jiná část mapy. Přiznám se, že jsem se trošičku díval na internet. Jelikož mi to přišlo divný, že jsme minule nic moc nenašli. To bylo kvůli tomu, že jsme se pořádně nedívali. Dobra, co vůbec se tady? Já se musím teda trošičku zorientovat, jo, protože já mám pocit, že jdeme špatným směrem. Jestli se nemýlím, tak ta báze byla tamtým směrem, takže my se teďka musíme nějak dostat zpátky nahoru. Já si pamatuju, že minule jsme trochu aj chodili do těch ledových jeskyň a budu doufat, že tam bude konečně něco, co potřebuju. Ale, co bychom to tady našli? My tohle jsme chvilku hledali, že? Potřebujeme jich 50 mimochodem. Když teda nejsem schopen představit, jak potom najdeme. Je tady náhodou nějaká jeskyně? Je tady jeskyně. Wow, co tady tohle? To je nějaká bradavice jenom. Já jsem úplně doufal, ne, že tam bude něco dobrýho. Ale ne, tady nic není. Ty, ale jako pěkná jeskyňka. Tady něco? Ne, tady nic není. OK, tak to pokračuje hloubejc. Já nevím, jestli bych měl jít úplně hloubejc, jo. Jo, takže to je taková pidí jeskyně, takže jsme zase vyhození tady, jo. O, světlo. To je taky krásný den venku. O, ne, není krásný. Už jsem doufal. Myslíš, že tady nikdy můžu vylíz nahoru? Mě zajímalo. Ne, nemůžu, tady nemůžu. Tady bych teoreticky mohl vylíz nahoru, že? Yes! Ok, a co tady? Kolik parkour asi úplně ještě neumíme, ne? Dobře, tak tady asi nic moc nevymyslíme. Tady je ale nějaká jeskyně. Jestli bychom byli schopni najít ten otvor, který nás povede zpátky do naší báze, tak to by nebylo špatný. To by fakt nám pohodně pomohlo. Že teďka hledáme, vezmeme nějakou přístupovou cestu. Ty, co je tam nahoře? Ok, tady to vypadá nadějně. Dobra, vezmu si kapesní nůž. Musíme vypadat seriózně. Dejte se na mě bacha. Já vás podříznu. Jo, tady jsme už byli minule. Ty, ale vypadá to dobře. Okay, takže doleva nebo doprava. Já nevím. Já reálně nevím, jakým směrem bychom měli jít. Víte co, prostě pojďme nějakým směrem, pojďme to tady prozkoumat. To nejlepší, co teď můžeme udělat. Budeme doufat. O ne, já už se to pamatuju. Jsme minule skysli, že tady to nikam nevedlo. Někde bude nějaký průchod, já to vím, já to najdu. Já to dneska už nevzdám. Pěkné, pěkné, OK, tak tam se určitě nedostanu. Není tady nějaký lano nebo něco, mně to lepší jde fakt divný. O ne, a už jsme zpátky. Dobře, tak tady to asi nikam nevede. Počkat. Tady jsme ještě nebyli. Nebo byli? Jo, byli. To mám, já to nemám označený totiž. Tady to jsme ale neoskenovali. Tady samozřejmě nic není. Co tady vůbec dál? O ne, já nevím, jestli bych tam měl jít. Nebo půjdeme tam. Tak fajn. Lidi, překecali jste mě. Já vím, že já nepotřebuji ani moc překecávat. Okay, máme tady nějaký stříbro, máme tady nějaký užitečné věci. Jediný problém, který máme, že nemáme tolik kyslíku, který bychom měli mít. Co je tohle? Můžu to oskenovat? Okay, jo, já to oskenuju, jako mě to nedělá problém. OK. O ne, 30 vteřin. No, tak bychom měli jít rychle. Dobra, potřebujeme to stříbro. Rychle, tady tohle je skvělý místo náhodou. Že nám teda dochází kyslík. OK, pojďme nahoru. Pojďme najít takový ty rybky, který můžeme vycucnout. Ježiš, já vím. Je ta ryba, rybko. Tak víte co, pojďme nahoru, nepotřebuji tě. Víte co musíme vylepšit, ten náš tank na kyslík. Protože máme furt ten úplně základní a mně přijde, že nám to dělá trošičku problémy. A přesně tady, ježiš zase. Kamo, ty jsi furt, ty jsi úplnej špek, kamo, ty nepotřebuješ doslova vůbec nic. To je kyslík, že, tady tohle. Jo, tohle je kyslík, tohle popřípadě můžeme vzít. Když budeme potřebovat kyslík někde. Takže paní jdeme dál. Pojďme to tady objevit trošku. Možná tady bude něco zajímavého, anebo možná taky ne. Kde jsme skončili? Úplně tam, kde jsme začali, ne? O ne, došla nám šťáva. Všech, kde jsem teďka? Jdu to ještě jednou prolíst. Se tady něco totiž nezdá. Mně se nezdá, že to tady je jen tak. OK, 100 metrů, začíná to být trošku. Wow! Tak to je drsný. Tak tohle je drsný. Ale vůbec nevím, co tohle je. Ale už jsme v hloubce 130 metrů a já mám pocit, že to začíná být trošičku pro nás nebezpečný. Takže pojďme nahoru, pojďme trošičku víc nahoru. Pojďme aspoň do těch 100 metrů. Pojďme nějakým východem ven. Možná se teda tady nestratím. Lidi, tohle je hrozný. Tam to je horší, že vy vůbec nevidíte. Tady to je tak strašně. Dobrý, už jsme venku. Dobrý, a kde jsme teď? Naše báze. No, tam je 200 metrů od nás, super. Dobra, pojďme trochu dál. Já cítím, že tady bude určitě nějaký vchod nebo něco, co potřebujeme. Dobra, dejte mi kyslík. Na 100% bude nějaký vchod. Co tady děláš, kámo? Můžeš tě to vysvětlit? Jsi v pohodě, kámo? Počkej, já si vezmu ten kyslík a můžeš zase pokračovat dál ve svém životě. Díky. Wow, počkej, kde jsme vůbec teďka? OK, tak tady je taková malá pidí jeskynka, to asi nepotřebujeme. Já nevím. Jo, už vím, kde jsme. Jasný, ale tak jako tohle mi úplně na nic, ne? No to obešli. Jo, tohle bludiště. Ježiš, zase ty hladovíčka, kámo, ty jsi fakt divnej. No,
Tak tohle určitě nemůžeme sežrat. Přemýšlím, co sežereme. Myslím, že tohle nás otráví. Jo, už vím, co můžeme sníst. Ježíš, já jsem genius. Já jsem genius normálně. Tady tohle můžeme sníst. To je ono. Dobrá, inventář plnej. Prostě budeme se tím cpat třeba půl hodinu, lidi. No to doslova skoro nic nedává, ono to má nulový nutriční hodnoty, ale když toho sežereme hodně, podívejte. Tak to postupně doplňuje ty životy. Dobrá, zvrátím se k vám, až se předspud těchto bobulí. Ok, už mě to přestalo bavit. Já si myslím, že už jsme skoro naplno, co nebudem řešit. Pojďme zase zpátky do hlubin. Teďka musíme hlavně proskoumávat. Já chci zjistit, jestli tady na 100% bude nějaká nová lokace, která nás posune dál. Jediný problém je, že já nevím, kde je. A mám trošičku pocit, že to musí je nějak spojený. Myslím, že se musíme dostat nahoru. Krát, jak se tady dostaneme nahoru? Tam je ta báze. Počkej, já si musím vzpomenout. Tam byla ta báze totiž. To znamená, že tam byl někde i ten vchod. Já se tam zkusím dostat zpátky, protože myslím si, že tohle to je nějaký znamení. To je určitě něco, co my potřebujeme. Tam budou blueprinty. Pamatujete si tady tohle báze, že? Tam je vchod. OK, tak pojďme. A ta báze, já bych se tam strašně chtěl podívat. Ale takrát tady to nikde nejde. Tady myslíte, že to zakázali? Že musíme jako najít nějakou jinou cestu. Tady se takhle dostanu úplně v pohodě. Krát co tady? Co všude šutry? Nemá asi ne. Tyjo, parkour! A jdem! Takže to by bylo dobrý, jsme se tady mohli udržet. Čekat, tak já zkusím tady. Jo, máme to. Myslím, že tohle je část hry, že to musíme proskákat. Tak ten další už ale určitě nedám. No jo, no, parkour je v mých žilách, parkour je můj život. Ale takový špatný pocit, že to bude muset podplavat. Podle mě ta hra nechce, aby jsme to přelízali z vrchu. OK, tak pojďme dovnitř, pojďme to tady prozkoumat. Podle mě bude někde jeskyně, nebo nějaký vjezd, nějaký vchod. Ale. Já nevím, jestli tohle bylo na schvál, nebo to tady takhle jen tak. To jsem se někam dostal. Ale nevím, jestli tohle možná nebude na schvál. I když, jako teoreticky. Bylo to extrémně nevýrazný místo. Byl to jediný způsob, jak se dostat na tuhle skálu. A já teďka nevím, jestli je to bug. Ale možná to je na schvál. Ne, ale to je ta stejná. Ne, zase jsem se zasekl do loupu. No, to jsem už oskenoval nebo ne? Jo, tohle už jsem oskenoval. Dobra, tady jsem už určitě byl. Ale, co pak jsem tady našel? Tušáku, tohle je moje místo. Vypadni. Ne, já bych ho nemohl podřízt. Jo, mohl. Ty chceš 1v1, jo? Tak pojď, no. Zdichl jsem tě. Co s tím uděláš? Moje to asi úplně jedno. Každopádně lidi, mám pocit, že jsem už konečně našel to místo, ve kterém jsme původně byli. Tady je výřivka. Dobrá, tak teďka všechno, co se stalo. Tak to je úplně kompletně nepodstatný, že jsme ve výřivce. Podívejte na ty páry. Dobrá, už půjdeme dál, musíme se soustředit na misi. Důvod, proč si myslím, že tohle místo známe, je, protože tady je světlo. A tohle určitě od nás. To znamená, že tady bude nejspíš nějaký průchod. Ne. No, okay, tak ty kytky jsou extrémně divný, tak ty mě vadí. Doufám, že mě nezabijou. Když tak mám nůž, jako může podříznout. Bylo by dobrý, kdybychom se dostali zpátky do naší báze. Já si myslím, že tady se dostaneme zpátky do báze. Ježíš, zase potřebujeme ty kutiny, tak kámo, tak tohle není úplně důvod. Tak kde bylo naše? Tohle je divný, tohle se mi nějak nezdá. Co je tady tohle za místo? Dobra, tohle nemůžeme. Tohle taky nemůžeme. Já jenom zkouším. Tam nahoře něco je, vidíte to? Tam na 100% něco je. Počkej, jak se tam dostaneme? To by mě taky zajímalo. Počkej, tam je nějaká vila. Je to možný? Tam je nějaký penthouse. Čekaj, tak tam půjdeme. Bacha na mě, že se tam ani nedostanu, že? Ne, tam bude nějaký vchod, dobrá, pojďme dál, pojďme přes ty jeskyně, to určitě najdeme. Já se spíš bojím, že do té doby spíš umřu na řížeň, jsou na tyhle věci fakt šikovnej. Dobrý, tady má typuju, že musíme, se tady má, já vůbec nevím, jestli jdeme teďka správně, ale jsem si hodně jistý, že je to kousíček od nás. Jakorát musím najít ten správný vchod nahoru, bude určitě nějak přes tu jeskyni. Dobrá, pojďme ještě přes tu jeskyni jednou, pojďme tímhle směrem, jo. Jo, tak tady tohle určitě bude ten vchod. Jdeme nahoru. To je dobrý. Když jdeme nahoru, tak to znamená, že jdeme správně. No, oh yes, jsme tady. Lidi, jsme tady. Konečně, našel jsem to. Wow, tak tohle vypadá hodně pěkně. Myslíš, že to bude funkční tady? Vůbec nevím. No. Tak asi je v pohodě. Dobrý, tak jdem skenovat. Co můžu skenovat? OK, počkej, co tady? Jo, já skenuju všechno. Já skenuju úplně všechno, tak to je krutý, tak schválně, co z tohohle vypadne, to jsem zvědav. No, multipurpose room, aha, takže to je potom, abych se mohl dělat bázi, jasný. Dobrá, medkit, ten si vezmeme. Voda, ok, kávu, na 100%, počkej, už umím kávu, mimochodem, to je moje otázka, jestli neumím kávu. Tak to instantně se nauč, kámo. Dobrá, co tady dál, jo, tohle taky dáme, všechno se to naučíme, lidi. Bar table, protože potom se to chceme vytunit, potom chceme udělat pěknou bázi, že jo? Ok, tady taky další, to jsou prostě všechno různé věci, co potřebujeme. Každopádně ten výhled tady, jo, žebřík, ten určitě taky nemám ještě. Tak ten asi nemůžeme ani, velký locker, ten určitě taky neumím. Přijme to, jestli to tady sakra děje, nevím, jestli tohle je na skvál nebo, hej, já chci nahoru, sakra, dobra, tam asi nemůžeme. Wow, ale tady, co tohle je, můžeme něco oskenovat? Jo, tak, protože tohle úplně nepotřebuji oskenovat, ale dobře. Pastýlku tady uděláme. Naskenoval jsem asi 4 druhy židlí, to je skvělý, no. Fakt jako, tak jo, tohle taky. A ještě stůl tady jeden vidím pracovní, ten se tady taky dáme.
Tolik věcí tady úplně bezdůvodný. Ne, tohle je důležitý, A velký storage, a ten umím? Fabrikátor taky neumím. To je důležité, jsou jako fakt základní věci k existenci tady tohle. Že si, vím, že si říkáte, že ne, takhle to není, ale je. No spíš by mě zajímalo. Tady ještě není něco. To je všechno. Můžeme jít nahoru? Jo, můžeme. Však víte, co já chci ještě oskenovat? No tak kamo, já se tam potřebuji přiblížit. Vy víte, co já chci oskenovat, já chci to solární panely. Ty jsou moje. Nemůžeme. Aha, tam je další báze. Tam je i raketa. What? Dobrý, tak s bohem, no, tak tohle báze nepotřebuju, už tě nechci. Tak to, wow. Dobrá, lidi, mám pocit, že jsme právě našli raketu, která nás zachrání. Právě jsme našli asi svůj spust cestu ven. Rocket needs repairment, ne. No tak to je skvělý, no, takže tady nemůžu vůbec nic udělat. Že raketa potřebuje opravit. To nic neříká, to ani neříká, co to potřebuje opravit. Tak já mám pocit, že tohle je asi věc, kterou zjistíme v průběhu. Jako je skvělý, že jsem našel tu raketu, no, jako aspoň něco. Že mám plán B, jo. Dobrý, hele, důležitý je, že víme asi, jak se dostat odsaď pryč. Ale asi ta raketa nebude jen tak, jo. Možná ještě budeme muset trochu zabrat. To ale dobrý, že jsme tohle zjistili. Tak to je užitečný. Já vím, že teďka moc jako nejsme pod vodou, ale tohle jsou opravdu jako užitečné informace pro nás. Já jenom přemýšlím, jak se dostat zpátky do té původní báze. Jestli se tam vůbec máme dostat. Každopádně, já si myslím, že na čas, aby jsme šli zpátky dom. Jo, bohem, už není nic zajímavého, co bychom potřebovali, všechno jsme zjistili, všechno máme. Víme, že raketa je tady. Teďka si myslím, že to bylo divný. Teďka nejdůležitější pro nás, aby jsme asi prozkoumali zase opět zpátky to moře. A musíme najít nějakou mimozemskou bázi, která je 200 metrů hluboko. To byla poslední informace, kterou my jsme měli. Nevíme, kde ta báze je, nevíme, jak vypadá. Jediný, co víme, je, že je 200 metrů hluboko. A já nevím, jestli tady mám můžu jít úplně dolů. Co takhle krásně celý vyjít nahoru? Jsme vůbec nemuseli použít ani ty jeskyně. Wow. Já vím, že tady byla. Jo, tam je ta mimozemská báze. Já se chci dostat k té mimozemské bázi, co je tam na té straně, protože mě to je obří kostka, která je tam úplně bezdůvodně, z ničeho nic. To mi neříkejte. Wow, tak jo, tady mám pocit, že určitě bude něco zajímavého. Jenom 25% baterky. Oh, ahoj, krabíku. Jak se váš, vypadáš roztomile. Dobra, tohle není. Ne, tohle není ta zóna, ve které chceme být dlouho, jo. To vám zaručuju. Tohle na 100% není ta zóna, ve které chceme být dlouho. Ježíš, já vím, tam jsou ty drahý materiály, ale i spoustu jiných věcí vedle drahý materiálu. Já se musím tady postupně orientovat, aspoň vím, jakým směrem máme jít. V případě, že budu potřebovat zkoumat trochu větší hlubiny. Ty jo, počkej, what, co to tady je? OK, tady bych určitě neměl teďka být, ale i tak sem jdeme. Protože já rád dělám jelo. Jo, já vím. Dobrý, tak jo, bereme. No tak, co to je? Co to bylo? Jdeme rychle. Ne! Moje nafoukátko! Je úplně na nic! Můžeme říct aspoň, co jsem sebral? Hej, tak tohle mi nemůžete. Coffee americano, body heat, tak to je skvělý. Ach jo. Ježiš, to je úplně na nic, tenhle život. Kamo, kolik, kde mám všechny, kde je moje stříbro? Já jsem ztratil tolik věcí. Potřebuji rebreaver, potřebuji všechno, kamo, co tady můžu být. OK, silver ore, titanium, tohle můžeme udělat. Potřebuji sklo, máme vůbec sklo? Já jsem ho měl, že? Z kvarcu se dělá sklo. OK, co tam bylo dál potřeba? Stříbro, taky máme. OK, a jeden normální gas tank. To bychom taky měli mít. Takže pojďme udělat první z glas. Já se cítím jak inženýr. OK. A titánium potřebujeme. No tak titánia to je odpadní materiál pro mě teďka. Ještě to titánia jsem měl extrahovat, zalezlo a potom všechno vyházel. Já už se teďka pamatuju. Dobrý, super. První věc je hotová. A pojďme ještě na wiring kit. Pojďme ještě si dát rebreaver, protože si myslím, že tohle se nám taky hodí. Potřebujeme na to wiring kit. To je asi těžký trochu, že? Ne, není. Dva stříbrný ory. Ale já nemám. Já jsem je ztratil. Tak tohle je fakt depresivní. Dobrá, no. Ale tak jediný, co teďka reálně můžeme udělat, je jít zpátky na to místo, kde jsme byli. No, tak to je skvělý. Já ani nevím, jakým směrem. Nevím. Já mám pocit, že tímhle směrem. Myslím, že to bylo tímhle směrem. Já nevím, jestli bych tady teďka měl být. Wow, co je tady tohle? Není to kyslík? Prosím, ať je to kyslík. Je to kyslík? Yes, je to kyslík. Lidi, máme větší teďka gas tank, takže teďka to všechno vydržíme. Máme tady, vidím, že tady je kyslík, takže bychom to mohli vydržet. Ale blbý, že nemáme tu ponorku, že? Skvělý, že ty kyslíky jsou tady úplně všude, ale jako k čemu mi to je? Dobrý, tak vezmeme tady, co potřebujeme. Titanium. What? Titanium. To není úplně můj fresh, jo? Úplně to, co já hledám. Zase titanium. Wow. Co tam bylo? Oh ne, ta byla velká. Ta byla velká. Já jsem myslel, že to byl malý prcek, který jsi mě... Ne. Ne, dělej, běž nahoru, nedívej se na sebe, běž nahoru, všechno v pohodě, všechno pěkný, přijde si nějaký pěkný místo. Ne, já jsem si říkal, že to nebude jen tak, no to nikdy není jen tak. Aha, dítě se nejhorší, já tam budu muset jít, protože tady jsou vzácný, tady jsou věci, které potřebuju. Tohle je fakt creepy, ještě přes noc, jak to je hrozný. Dobrý, já si myslím, že se blížíme k tomu islandu,
Jo, ten island byl z tamto, z tamtý strany, daleko 300 metrů, takže ještě trošku víc tímhle směrem. Jo, jo, tady už je ta zóna, který jsem minule umřel, takže jsme zpátky na tom stejném místě. Důvod, proč jsem se sem chtěl vrátit, protože tady je hodně věcí, hodně blueprintů. Se zde tak ní musíme dostat. OK, tohle je ten island. Jo, tam tím směrem trošičku víc. Jo, takže když jsem šel do vody, tak jsem šel tímhle směrem. Řekl jsem si, wow, tady nic není. A potom tady něco je, akorát já to nevidím. Sakra, kde byla ta platforma? Já víte, co myslím teďka. Ježiš, proč jsem umíral? Ne, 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 ne. No, fuj, že to myslím, proč ty potvory tady jsou. Zase mě chce celý svět zabít. Já chci aspoň jednou míru vylovnou hru. Tady tohle není moje definice míru. O, baterky. Super, aspoň něco jsem tady našel, ale já jsem happy, jo. Tak stále se mi to nezdá. Trošičku hladový, chtěl bych toho víc. Tady tohle, table coral. To se uhodí, to se hodí, to se hodí. Berem všechno. Tady už jsme byli? Jo, tady už jsem byl minule. Ale neoskenoval jsem tady úplně všechno. Že to teďka oskenujem. Tohle nemůžeme oskenovat. To je škoda, že tohle nemůžeme oskenovat. 30 vteřin oxygenu. Aha, tak jdeme zpátky. O ne, ale cokoliv, co tam zařvalo, tak těch určitě nechtělo sež, o jo, to je ten buřtík, ta klobáska, jo jasný, ježiš, je už dobrý ten kyslík, oh, on vůbec nic nevydrží, vidíte, jak to mám těžký, on není úplně příjemný bio, tady nebudu určitě trávit svoje dovolené, a tady to vypadá fakt krutě, já nevím, jestli bych tam teďka měl jít, nebo ne, já potřebuji minimálně ten rebreather. Tady mě umožní, když budu ve větších hlubinách, tady mě nebude ubývat zbytečně moc kyslíku. To by mě pomohlo. Pak to tady máme, pak to tady je, ale. Vypadá to teda trošku jinak. A tady super. Ty jo, a tady to taky pokračuje. Ne, jsou zase ty velký. Ach jo, oni vypadají fakt hrozně. Jako tahle zóna celá je taková za mě jako velmi záhadná. Já si myslím, že bych se zase neměl dívat za sebe. Kde vůbec byl? Oni jenom vždycky na mě zařvou, ani se pod tím mě nerozbijou, oni jsou tak líní. Co to za disciplínu, sakra? To teda čekal, že aspoň se snažíš ukousnout, ne? To, tenhle biom je teda extra je velký. Já chci do tamtý báze. Vidíte ji. To je vyloženě ta báze, do které já bych se rád dostal. Krát jediný problém, že tady je že to strašně těžký se tam dostat. No, pojďme to tady trošku ještě prozkoumat. Mám takový pocit, že tady určitě něco bude, že to není jen tak. Ale what? Že bych teďka to našel? Ne, tak to ne. To určitě nebude tak jednoduchý. What? Vidíte to? Že bych ještě našel ten vchod. Wow. No jasný, to je ono. Akorát já se nemám teďka jak dostat nahoru. Wow. OK, tak takhle by to určitě nemělo vypadat. Hele, co je tady tohle? Co pak to je? Není to náhodou ta mimozemská báze? Takže já se podívám, co tam mám jako na markery. Supply drop! Oh. OK. Myslím, že tam bylo něco novýho. Nebo jsem mi označil nějaký starý mag místo na opě, já teďka nevím, jestli jsem úplně slepej. Tak jo? Jo, jasný, to bylo to PDAčko. Já jsem zebral to PDAčko, takovou tu kartičku. Těsně předtím, než jsem umřel, tak já jsem sebral kartu, která měla u sebe informace. Kde další báze? OK, půjdeme tam, ale já se trošičku bojím, že už to bude v té nebezpečné lokaci. Jo, to bude určitě na 100%. To bude někde, kde já nechci, aby to bylo. Ježiš, no jo. Jako půjdu tam, ale nechci tam jít. Jenom tohle bych vám chtěl říct, jo. Ale jestli reálně přežiju. Lidi, uvědomujete si, jak je to hluboko? Jo, no, tohle potřebuju. Jdeme na to. Oh, bereme, otazníky. Vůbec nevím, co je otazník. Heating gel. Aha. Jdeme. Rychle ven. Rychle nahoru. O ne, OK, myslím si, že máme úplně všechno, včetně i heating gelu, který nevím, jestli někdy využiju, ale předpokládám, že jo. Že tady všude bude zima, já nesnáším zimu. Tak jsem rád, že jsme tohle našli, akorát jediný co, teď to stále moc nepomohlo. Nebudem nevděční, dneska jsme aspoň zjistili, kde je ta raketa. Zjistili jsme, že ji budeme muset opravit a že nejspíš, že tady je hodně věcí, kterých ještě neznáme. Velmi pozitivní epizoda. OK, za 90 metrů budeme doma. Tam asi tím pádem není báze, já nevím, jestli je to zabugovaný. Protože když se tam vždycky přiblížím, tak to vypadá úplně jinak. Ach jo, dobrý, na to se podíváme asi příště. Každopádně lidi, tohle bude od mě úplně všechno, takže díky moc, že jste se dívali. Já jsem tady líbo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak už lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál. Určitě bude víc subnotiky, nemusíte se bát. Každopádně ještě jednou díky a budu se těšit na další videa. To je zatím čus.